Kovatur Plus. Vážení přátelé, dámy a pánové, dovolte, abych vás jménem cestovní kanceláře Kovotur Plus pozval na dotované zahraniční zájezdy 50+. Víte, v součástí těchto zájezdů také je takzvaný senior klub. Znamená to, že v rámci těchto zájezdů se může se setkat s různými zajímavými osobnostmi. Já mám s tím sám konkrétní zkušenosti, protože jsem absolvoval takovýto zájezd do Černé Hory a navštívil jsem postupně řadu destinací, kde čeští turisté pobývají, a tam jsem s nimi strávil příjemné večery v rámci krásných diskusí. V mém případě to bylo ještě kombinováno tím, že jsem poskytoval individuální sexuální konzultace na pláži. Nebojte se, prosím pěkně, ten kontakt s těmi takzvanými VIP osobnostmi je tam zabezpečen každodenně. No a kromě sexuologa, lékaře, tam může být třeba imitátor pan Stebnický. Dokonce i můj dobrý přítel a kamarád Ivo Šmoldas, který je známý vypravěč. Víte, ono je důležité, že ten pobyt u moře si do jisté míry zpestříme takovým nějakým stykem s osobami, které třeba znáte z novin nebo z televizní obrazovky. No a tím se ten zájezd stane pochopitelně atraktivním. Chtěl bych ještě zdůraznit, že všechny tyto zájezdy 50+ jsou dotované. Znamená to, že cena těchto zájezdů je pro seniory nesmírně příznivá a kromě toho, že jste dovršili tedy 50. rok věku, si tam můžete sebou vzít třeba i nějakého mladšího účastníka zájezdu. Babička může třeba jít s vnukem. Zkrátka těším se s vámi na shledanou na těchto dotovaných zájezdech pořádaných cestovní kanceláří Kovotur+. Kovotur+.